Поставить, барабаны бомбардирует Ринго Звезда. Ринго Звезда, ты же. Барабаны. Але ти вже грав. Почекай, почекай. Патрику слухаєш, так? Не. Дівата Богемка там ревест. Чекай, то я вдобив. Taký faní Bohemce. Bože můj, jako to není normální. Já se přestěhuji od vás. No nechápu to, proto nemám problém. Tak je Libor Kubek je na Tempu, že jo? Šéf Tempa jsme taky. No. A on je šéf Bohemky, vedoucí tým Bohemky. Jo, tak to. A on vede i Florbal. Co? Vede i Florbal tam. Víš, že moji kluci hrajou za Bohemian, Florbal? Nevím. No, můj? Tyhle ty dva, no. No, tyhle, co hrajou tady. To je brankář! Takže střed zájmu, jo? Střed zájmu. Jako... Bohužel. Dopředu, pojď dopředu. To bude vidět, to pípá. Já to Bohemka 1-0. Dobře, kluci. 0-0. Ale tam už dali 7, jo? Byl 6 nebo 5? Prosím? Tam byl 5 nebo 6? 5. Tak ty dali 7. Alice objednává šampaňský do ceviče. Už objednal lednice, takže bude to pěkně studený. Dobře, ještě. Hezky Tom. Dobře, brankář. Co je, zazvonili zvonečky? Dali gól, jo? Už nám dali gól, jo? Hezky. Dobře, pojď ještě.
Ja, to bylo za přijde. No! Dobrá myšlenka. A on myslel běžci, ne běžky. Vem si, jak musí rozčilovat je ty fotbalisty, když jim tam lítají ty balóny. Pojďte! Ukládajte! Hezky. Pojď. Gol. Uj, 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 uj. Čup. Dobře. Hezky! Hezky! Well done! A tam je 9-2, jo? 9-2. 2 dostali, ne? Ano. Mamo. Dobré ty. Dobře, Stas. Thank you.
ťup. Dobře. Když spadne, tak je jistota, co? Před 20 lety by ho trenér okamžitě vyhodil. To byly ty velký telefony, to by ani neunesl. Ne, myslím, jako třeba s telefonem, ale s nějakýma sluchátkama nebo s něčím, že by si... Walkmany. Walkmany, neexistuje. Korner. Dobře, Stas. Běž po něm. Dobře, Niky. Niky, zalehni to! Ne, on si prosí o... Zalehni. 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 Pojď. Tak co, Pavle? Ty, to byl krásný bal. Pojď, čup, čup. Dobře, dobrý brankář. Pěkný balón. Ano. Dali gola? Jo. Hezký. Teď si tam dělaj. Ojej! To by stačí konečně postavit. Dobře, Teo. Dobrý. Jo, ty prdě. Niky, couvni si! Couvni si! To byl gól, ale...
to byl ale gol tam. To je krásný, viděl si to, výborný gol. Dobře, oj, oj, oj. Máš nějakou si řekl, kámo, prsáme na to, aby se oni někdo rozběhávali, kámo. Dobrý brankář. Dej se tady, hele, dorec to po, ty vole, hnědy. Jo! A čo zlu se nechle? O, sebrali někde tady cestou. Pojď dáma. Tak jo. A co budem dělat? Uvidí. Sidí. Potom. A tam, tam taky dali nějaký 4 góly nebo tak. Jedno, kolik to je? 7-5 vedeme. Tu druhou vedeme 5-4, jo. A dohromady? 11-4. Jo, to je možné. Můžu to tam, se tam natáčí. To je krása. Dobrý.
To už je konec, ale. Dobře. Já. Cože? 1-0 zatím. Jo, jo. Máte se stačí 1-0 vyhrát. 5. Chce ta fanta. Ale, ale, ale. Спасибо. Ну, красиво. Все, шампунь.